Já jsem postavil a on zbořil. Ministerstvo dopravy. Tak takhle nějak to tenkrát začalo. Za starostou Tučným do malebné obce Žihle přijíždějí dva náměstci ministra dopravy s plánem na výstavbu dálnice sousedící s obcí samotnou. Starosta má ale podmínku. Něco za něco. Dálnice ano, ale jen za peníze, nejen do obecní kasy. Dálnicí jsou nadšeni i noví obyvatelé Žihle, manželé Janíčkovi, kteří se právě přistěhovali z města na venkov a dálnice pro ně představuje rychlejší spojení s prací a nákupy. Jejich sousedé, starousedlíci, manželé Komorousovi na to mají ale úplně jiný názor. Ostatně mají jiný názor téměř na všechno, včetně volně pohybujících se slepic, které se svévolně a nerušeně peleší i na Janíčkovic pozemku. Mezi novými sousedy to tak začíná vřít. Aby toho nebylo málo, tak mladší syn Komorousových, student Plaského gymnázia Filip, už pár měsíců chodí se sestrou nenáviděného starosty Ivetou. Ta ovšem zanedlouho nachází větší zalíbení ve starším synovi Komorousových, světoběžníkovi Pavlovi, který už dávno vylétl z hnízda a svobodně jezdí a pracuje po světě. To Ivetě imponuje a bez servítků jednoho dne odjíždí s Pavlem neznámo kam. Ani jejich štěstí ale netrvá věčně. Za necelý rok se Pavel vrací domů bez Ivety a bez peněz. Iveta si totiž v Německu našla další, lepší partii. Bavorského podnikatele Helmuta Fischera. Toho svému bratrovi představuje i jako otce svého budoucího dítěte. Po prvotním šoku však Tučný zavětří, že by německý majitel několika hotelů mohl být zdrojem budoucích příjmů a bezstarostného života. Finanční náplast by se hodila i pro zalepení problému, který vyvstal z náměstky ministra dopravy. Politická situace se změnila a projekt dálnice byl pozastaven. A na ministerstvu teď chybí peníze, které už Tučný ale dávno vyčerpal. Mezi Janíčkovými a Komorousovými mezitím došlo k příměří a Josef s Oldou dokonce společně pracují na zřízení zbrusu nové obecní zvoničky. Jednoho dne při mapování obecních aktivit uvidí Josef Komorous něco, co mělo zůstat skryto celému světu. Těhotenství Ivety Tučné totiž asi nebude úplně to pravé ořechové a Komorous se rozhodne jednat. V doprovodu celého klanu se vypraví překazit narychlo uspořádanou svatbu Helmuta se starostovou sestrou. Sen o pohádkovém životě tak bere ve vteřině za své. Ale my už se teď v příběhu posuneme o další necelý rok dál. Ježíš, mami, ty jsi fakt strašná, já snad vím, co mám dělat. No ale asi nevíš. Se ke mně chováš jak dítěti. No protože seš. Koukej, zalíz do toho pokoje a zjistí ty sešity. Nech mě bej. Jestli to neuděláš, tak kam jdeš? Říkám ti, zalíz do toho pokoje.
Vrať se, kam jdeš, ti říkám? Ježíš, nechte mě bejt, sakra. No počkat, přijde táta, to uvidíš ten tanec. No, a urvi ty vrátka. Ahoj, co se děje? Ale prosím tě, kluk má příští týden dělat maturitu a místo, aby se učil, tak furt šumí do toho počítače a říká, že chce být youtuber. A co pa já vím, co to je? Prosím tě, my jsme internet taky neměli a taky jsme žili. No jo, ale já když ho volám k obědu, tak on mě vždycky říká, že si ještě musí hashtag a status. A z čeho to dělá? A co pa já vím, z čeho to dělá? Já jsem to v životě ten hashtag nevařila. Ale ne hashtag. Čeho dělá tu maturitu? Jo, tu maturitu. No to dělá z češtiny, z matiky, z nějakého jazyka a z nějakých přírodních věd, nebo co? Hele, prosím tě, buď v klidu. Filip je chytrej kluk, ten to zvládne levou zadní. Ale já neříkám, že není chytrej, ale je to lempl. Pořád se rozpiluje jenom něčím jiným. Nazdar. Ahoj, Pepo. No, nazdar. Co je? Vy spolu nemluvíte? Ale mluvíme, prosím tě. Víš, Mirko, já bych potřebovala, nebudeš některý den večer doma, že bych tobě zašla. Já bych si potřebovala o něčem s tebou promluvit. To víš, že přijď, to nebude problém. A právě přerušujeme naše vysílání a přepojujeme se na Pražský hrad, kde právě začíná mimořádná tisková konference prezidenta České republiky Miloše Zemana. Vážení spoluobčané, vzhledem k blížícímu se konci mého mandatu, rozhodl jsem se pro jeden krok, kterým vím, že opět naštvu všechna novinářská hovada, ale udělám ho. Rozhodl jsem se vyhlásit dílčí amnestii, která vstoupí v platnost i hned. No to si děláš, pane. Její přesné znění v této chvíli dává ovčáček na stránky hradu a také na můj facebook. Děkuji za pozornost a na nic se mne neptejte. No teda ten Filip mě tak hnul žlučí. To snad nemyslí vážně. A já mu to říkám pořád, aspoň ten blbý papír, aby měl. Ten snad padnul na hlavu, ne? No tak mu to řekni, já mu to říkám pořád a zemtě on si dělá blázny. Mirka mi dala papriky, udělám k obědu, lečo. To je snad zlej jsem. A proč? Lečo si vždycky jedl, tak co zas máš? Já ti kašu na lečo. Slyšela jsi, co říkali v rádiu? No neslyšela, jak jsem to mohla slyšet? Já ještě musím dojít pro rajčata. Vykači se na rajčata. Prezident udělal nějakou plošnou amnestii. A co to je ta amnestie? Ty víš, co to je amnestie, jo? No to je, jak to dávají v té nemocnici, když je operujou. A komu to dá plošně? A to je anestézie, prosím tě. Ale on propustí plošně vězně, chápeš to? Nějaký magury, který mají průčet. A on je plošně propustí na svobodu. No to by mě šlehlo. No jo, tvoje starosti bych chtěla mít, Pepo, že ti neodmatuje syn, to ti je jedno, a že o jednoho grázla bude lítat ve vsi víc, no to ti vadí. Co mi neudělá maturitu? Je to můj syn! No právě! Mám z lásky pořád strach a chodím po špičkách kolem ní. Chybím se sám, že tohle jsme umí. Smát těm pohádkám tvým. Ti říkám, brácha, psycho. Hele, zkus to přežít. Za týden to uděláš. To dáš. A pak už bude zase všechno dobrý. Teď do toho táta s mámou jsou frust sobě, že jo? Já jsem věděl, proč o tam tu dvůdejí. V té garzonce na sídlišti je mi úplně nejlíp. Luci, dáte si ještě jedno? Ne, zaplatíme. Dobře. Hele, sorry, že se na to takhle ptám, ale nevíš něco o Ivetě? Hele, vůbec. Po té scéně s Helmutem před rokem zmizela bůh ví kam. Někdo mi říkal, že ji asi před čtvrt rokem viděl někde v Praze, ale kde je a co tam dělá? To jsem taky dostal s tím Helmutem. To je masakr, co? No, to jo. Tak dohromady nebo zvlášť? Dohromady. Tak to máte za 70, dejte. Dobrý, díky. Super, díky. Tady máte jednou Babiše. Ale hele, ten biznis vážně funguje.
Jako to, že vy dva se dáte dohromady a začnete spolu podnikat, to je pro mě ten největší bizár, jaký jsem si mohl představit. Podívej se, prachy on má. Zjistil, že mu tady nic nechybí, je tady klid, tak na co se vracet někam do Německa? No a že mu ty český sádrový kuřata někdo kupuje, to mi taky nejde na rozum, ale je to tak? Děláš, ty kreténe, pust mě dovnitř. Ty vole, ty jsi zdrhnul. No ale tady tě najdou. Na nic se mě neptejte, já ti všechno vysvětlím. Ale já si nemyslím společného. Říkám, uklidni se, sedni si, já ti všechno vysvětlím. Kde je Eva? Eva šla dělat někam jinam po tom skandálu. Jo. Hele, Marku, poslouchej, mě dneska propustili, chápeš to? Ne, ty znáš ještě 2,5 roku. Aha, a to víš jak, ty vole? Ostříhám si metr, vole. Ha, jasný. Marko, poslouchej, Zeman dneska vyhlásil plošnou amnestii. A ta se mimo jiné týká i mě, takže já jsem čistý. Já jsem úplně v pohodě, chápeš to? Bez problémů. To je dobrý. A co tady budeš dělat? No. Co? Tak. V jednom místě bych možná věděl, ne? No, ty jsi se úplně zbláznil. A co mám podle tebe dělat, jako? Marceli, ale tady o tebe nikdo nestojí. Máma se odstěhovala, ségra si našla radši byt v Praze. A jak jsou tady na tebe lidi nasraný? O tom ani nebudu mluvit. To místo mi patří, ale. Nepatří, Marceli, nepatří. Já jsem to místo nechtěl. Hodili to na mě, protože se všichni báli, že se namočí do těch svých straček. Podívej se tady, jestli stojí papíru, co tady mám. Vůbec nezajímá. Nezajímá. Tebe nikdy nic nezajímalo. Ale to, že si myslíš, že se vrátíš po půl roce z lochu, ale že tebe sedme na prdel, na to zapomeň. Tak prostě budu znova kandidovat, no? Dneska je nějaký květen, v říjnu jsou volby. To ty si úplně zešílel. Ježišmarja, ale proč, Marku? Tak pojď, půjdeme znova do toho my dva. Ne, ani omylem. V říjnu tady předám a nazdar. Počkej, jak předáš? Komu předáš? Někdo chce kandidovat, ty o někom víš, jestli jo, tak mi to řekni. Ne. Tady se každý bojí kandidovat, nikdo zastupitelstva do toho nepůjde. No tak tím spíš. Tak pojď, uděláme to spolu my dva a začneme od začátku, s čistým stolem. Ne, ani omylem. Poslední slovo, nejdu do toho. Tady se prostě nic nezměnilo. Furt stejný krysy. Takže jsi říkala, že na to jde v pondělí, jo? No právě. A dneska máš pátek. A on dělá jakoby nic. A tu slohovou práci to už psali? No, to říkala, že už psal. Ale vůbec nevím, jak dopad. No a po maturitě už víš, co bude dělat? No, co bude dělat, to vůbec nevím. Holka, protože on pořád jenom sedí v tom jeho pokojíčku u počítače. No a teď si vzal dokonce ty kolečkový brusle a šel někam na online dráhu. Hele, Aničko, ber to tak, že si potřebuje vyčistit hlavu. On prostě u toho nemůže být celý den zavřený. No jo, ale já z toho mám evidentně nejhorší spaní. A teď ještě do toho ten Pavel s těma jeho figurkama. No to jsem taky něco slyšela, já tomu nějak moc nerozumím. Ale vidět, já taky ne. On se dal dohromady s tím německým Helmutem a do Německa prodávají nějaký sádrový chcípáky. Já bych si to nedala ani na zahrádku. Hele, neřeš. Kde je poptávka, je i nabídka. A když si tím Pavel vydělá, hele, tak proč ne? Ty, ale ty ses mě na něco chtěla zeptat, viď? No, a mě to takový... Máš Oldu doma? Ne, nemám, ten je v hospodě. A nemůže se vrátit? To teda nemůže. Tak ven s tím, co mi chceš říct. Ty, Mirko, jak často s Oldou? Co? No, to. Jo, to, no, 2x týdně. Týdně? Tak počkej, Aničko, co je za problém? Ano, to víš, po těch letech už to není ono. Aha, vy potřebujete nějaký impuls. Ježiši Kriste, jaký impuls? Tak pojď, holka. Rozebereme to.
A co chci slyšet? Vždycky zhasnem a Pepa si na mě lehne. Ale tohle už je všechno špatně. Víš, zkuste třeba nějakou erotickou pomůcku, nebo nějaký obleček pěknej. To víš, po těch letech je to potřeba trochu oživit. Jako víš, chlapa je potřeba polechtat pod pytlíkem. Pod pytlíkem? Marceli. Nazdar. Co tady děláš? Ty jsi zdrhnul? Prosím tě, uklidni se, buď tak hodná, jo? Nechceš mě náhodou pozvat dál? No, pojď pro boha. A nežiješ si úplně špatně, ne? Ještě jsi mě pořád neodpověděl. Se asi nedíváš moc na televizi, co? Neodpovídej mi na otázku otázkou. Na televizi nemám vůbec čas. V tom případě ti asi uniklo, že ta prezidentská amnestie se vztahovala i na mě, že jo? Ale mě politika nikdy moc nezajímala. Škoda. Teď by se to totiž mohlo hodit. Pěkná kytka. Jedlíš sama, jo? Prosím tě, jak jsi mě tu našel? A proč jsi mi vůbec nezavolal? Neodpovídej mi na otázku otázkou. Já bych ti bejvala zavolal, kdyby si měla pořád to samé číslo. A to, že jsi v Praze, mi zaplet pánbůh řek Marek. No, a jak jsi se sem dostal? Vlakem. Jako ta největší lůza. Segr, chápeš to vůbec, v jaký já jsem situaci? Marcel, nezkoušej to na mě. Oba moc dobře víme, že do všech těch průserů se dostal jenom ty sám. Jasně, zatímco ty seš svatá, že jo? A kvůli komu jsem dělala to divadýlko se svatbou? Iveto, neotevírejme starý rány, prosím tě. Já jsem Švorc, chápeš to? Barák v exekuci, auto v čudu. Jediný, co mi zbylo, je ten batok s kartáčkem na zuby. No, a není teda na čase začít od začátku? Najít si nějakou brigádku? Nějaký podnájem? Tak já bych o jednom věděl, no. No tak vidíš. Já bych ti pochopitelně přispíval na chod domácnosti. No ty jsi se posral. Takže mě hodíš přes palubu, že jo? Jako Marek. Hele, nezvyšu na mě hlas, nikdo tě přes palubu nehází, ale prostě ke mně se nakvartírovat nemůžeš. Jako studentský leto už máme dávno za sebou. Takže mě klidně vyhodíš. Marceli, u mě prostě zůstat nemůžeš. Ježiš, tady chybí jedna vidlička. Prosím tě, ty nemůžeš počítat do čtyř. A kde je zas ten Filip? Bráka! Mi řekni, že zapadlo tak daleko. Ty bys to chtěl udělat. Tak se mi to nepodaří. Pavle, podej si talíř. Cože to máme? Guláš a knedlíky, kolik jich chceš? 3. Hubnu. Tak na, a omáčku si nalej. Jo, děkuju. Tato, kolik ty chceš knedlíků? 4. A dám ti jich 5, oni jsou malí. Tak proč se mě ptáš? Ale prosím, komentuj to furt. 30 let se mě ptáš, kolik těch knedlíků. 30 let ti říkám, že 4. A ty mi 30 let odpovídáš, dám ti 5, jsou malý. No a celých 30 let těch 5 knedlíků sníš. Sakra, kde je ten Filip? Filipe! Člověče, kde jsi? Jsem se učil, to jsi přece chtěla, ne? No to jo, tak si prosím tě nandej. Ty tady neposlouchám, že dělám něco špatně. Proč mám 2 vidličky? Ty máš 2 vidličky? Tak já nevím, kolik nás tady ještě bude hodovat. Tady je prostě jeden nůž a 2 vidličky. Pavle, neříkal jsi, že ti tady jedna vidlička schází? Hele, nedějte ze mě blázna. Já jsem tady přece napočítal 3, opakuji, 3 vidličky. Proboha, já jsem si jednu vidličku půjčil, jak jsem zakutála ta zátka od piva pod gauč. Takže já mám teďkon jako jíst vidličkou, kterou ty jsi se šťourala v tom bordelu pod gaučem. Prosím tě, ty toho neděláš. To si fakt můžu hodit korunou. Prosím tě, kam zas jdeš? Tak já nevím, jestli si mám ty knedlíky dát na sebe a jíst to jako hamburger. To mi nějaká pliška, ne? Co je to za maso? Ano, to jsme vyhráli v tombole, v zimě na tom mysliveckém plese. My jsme něco vyhráli v tombole? To víš, to ty si nemůžeš pamatovat, ty si akorát koupil lísky do tomboly. A o 11:30 už si spal na stole a já jako ta kráva jsem sama tahla toho Daňka přes celý sál v těch lodičkách. Hele, a není ten Daněk nějakej tuhej? Ale vám taky není nic dobrý. Vepřový je tvrdý, kuřecí je moc měkký, kruta je moc krutá, tak si to jednou uvažte sami. Máme, buď v klidu, je to dobrý, mě to chutná. Filipe, kdy vlastně pondělí děláš tu maturitu? No, jdu na řadu 10:30. No neříkej mi, že jsi nervózní. Nevím. Hele, maturitní zkouška je to proto, aby se to zkusilo.
Neboj, brácha, to dáš. Filipe? Filipe, Filipe, promiň, ale já jsem jinak nemohla. Jasně, jinak jste nemohla. Ale já jsem ti víc pomoct nemohla. Když tam všem začneš tvrdit, že Dalimilova kronika je velmi nacistické dílo. Všichni dobře víte, že jsem chtěl říct nacionalistické. Filipe, a ty zas moc dobře víš, že ani tvoje další odpovědi nestály za nic. Stáhli jsme z tebe všechno jak z chlupatý deky. Každopádně díky za super prázdniny. Zkus to brát pozitivně. Je to jenom jeden předmět. V září to dáš levou zadní. Jo, tak já to přesně takhle přednesu doma, jo? Díky za tip. Máte tam ještě něco? Filipe, tak jestli chceš, tak před tou opravou můžu s tebou ty otázky projít. Hmm. 4 hodiny, on nezavolá, nenapíše, já už jsem z toho úplně šedivá. To bude překlazený, než se uráčí vrátit. Tak co, Filipe, jak to dopadlo? Špatně. Jak je to možný? No, asi jsem se málo učil. A z čeho si to neudělal? Z češtiny. Ježiš, z češtiny, no to je strašný. Je. A co ostatní předměty? Dobrý, ostatní jsem udělal. A kdy děláš opravu? V září. A co budeš teďka dělat? Nevím. Tak to je pěkně v prdeli. Je, naschledanou. Čau. Nazdar, volali? Ne. Marceli, to už je 2 měsíce, co se tady válíš na gauči. Chodíš o ničeho k ničemu a hledáš si práci. Jenže kde nic, tu nic. Hele, mě už to fakt nemluví. Zbal si věci a čau. To bylo furt řečí, veď, jak mi se všem pomůžeš. Teď nejsi schopný vyklidit ani myčku. Hele, já mám plán. Já taky, že hlení. Prosím tě, uklidni se a pojď sem, jo? Pojď si sem sednout. Teďka máme nějaký začátek srpna, jo? No, to jsi mě ohromil. No, a co bude v říjnu? No, to já nevím, co to je za kvízovou otázku. Na to nemám čas ani náladu. V říjnu budou komunální volby. No, a já s tím mám společného, co? No tak. Máš, nemáš? Kolik tady vyděláváš? Co to je pořád za otázky? Kolik máš čistýho, se tě ptám? Nevím, 20 tisíc. No, to je celkem nic proti tomu, co bychom mít mohli. Co to pořád byla? Hele, já už jsem se prostě rozhodl, budu kandidovat. Jo, budu vždy znala starosta. Tak tohle já nehodla poslouchat. Co je, co jdeš dělat? Dovolat záchranku, to mě prostě přeskočilo. Dobře, tak ještě jednou a v klidu, jo. V říjnu jsou volby a jak mi Marek říkal, tak v Žihli je teď situace taková, že to prostě nikdo dělat nechce. No tak, to je přece pro nás šance, ne? Pro nás? Proč to množní číslo? To je šance jedině pro tebe. Ale kamaráde, ty už žádnou šanci nemáš. Jde to. Tak si řekni, co chceš dělat. Ředitelku školy. Místo starostku. Vedoucí pečovatelánku. Není problém, ne? Dobrou noc. A zítra si potřebuji půjčit auto. To víš, že jo, ty debile. Takže tohle je ten váš první prototyp? Ano, tady kolega Fischer býval roky úspěšným podnikatelem v Německu a pak se přestěhoval sem a napadlo ho, že by mohl podnikat s těmito malovanými sádrovými figurkami.
A s jakým úspěchem se ten jeho plán setkal? Tak rozhodili jsme sítě, nejprve tady po Helmutových známých, ale teď už máme vlastní e-shop a zaměřujeme se výhradně na německou klientelu. A musím říct, že se nám daří velmi dobře. Hmm. Za kolik to prodáváte? 20 euro. To je zbytečně málo. Uměl bych zařídit prodej minimálně za dvojnásobek. Jaký máte náklady? 10 euro. Hmm. A kolik jich týdně prodáte? Pravidelně chodím odesílat nějakých 40-50 kousků. Hmm. Uměli byste vyrobit víc? Třeba trojnásobek? Mein lieber Helmut, könnten wir 150 Küken pro Woche produzieren? Ja, das ist kein Problem. Helmut říká... Já rozumím. Ich verstehe. Dobře, pane Komrous, já do toho biznisu s váma půjdu. Uděláme to tak, že váš vklad do společnosti bude 300 000 korun. Já zařídím veškerý papírování. Know-how, certifikaci, značku a tak dále, a tak dále. Zkrátka všechno se postarám. No a do měsíce bychom to mohli rozjet, co říkáte? Já jsem neustále překvapený, jak tyhle ty potvory dokážou někoho nadchnout natolik, že si s nima dokáže představit i veliký biznis. Nevěřil byste tomu, někteří Němci si je dávají o Velikonocích i do ošatek. Jo, viděl jsem nějaký fotky na Instagramu. To víte, Němci. Teď ještě k penězům. Až to budete mít připravený, tak mám je složit na účet, do banky nebo jak? Ale no tak nejlíp, hotově, pane Komorous. Ale nemusíte si ničeho bát, všechno bude porychtovaný, smlouva v pořádku, takže to nakonec bude wunderbar. Nazdar, jestli jsi se leknul, asi máš špatný svědomí. Co tady děláš, prosím tě? Můžu si sednout? Dík. Ty jsi asi zapomněl, o čem jsme spolu mluvili naposled, že jo? Ale Marce, já mám opravdu spoustu práce. No ale, to mě mrzí. Ty papíry, předpokládám, jsou pořád na stejném místě, jako byly. Jaký papír myslíš? Co já jsem to tam vlastně vždycky vyplňoval. Ty jsi se úplně zbláznil. Marku, podívej se. Já, na rozdíl od ostatních, svoje sliby plním. Tady to máš. Zbytek si zařídím sám. Předpokládám, že pořád platíš, že ty se mnou do toho nejdeš. Nejdu a divil bych se, kdyby někdo další chtěl jít. No co se dá dělat? V každém případě, v říjnu tady máte nového pana starostu. Ahoj. Jo a děkuju. Tebe už jsem dlouho neviděla. Ahoj Božka. Prosím tě, kolik toho táhneš? Ale prosím tě, dneska je pátek. O víkendu mají v samoobsluze nějakou inventuru, no a pak jsou hned svátky. Jsem se měla narodit jako chobotnice. Proč tomu nejel Pepa, nebo že si nevemeš kárku? Ale no, protože Pepa seká zahradu a kolečko z té kárky potřeboval do té sekačky. No a funguje mu to. A co pak já vím, prosím tě, ta sekačka má takovýhle kolečka a on tam teď narval takovýhle kolo z káry. No a tvrdí, že mu to jezdí. No a co máš Filip? Filip? No to jsem ti říkala, ne, že rupnul z té češtiny. No. No a učitelka mu nabídla, že ho bude o prázdninách učit na té reparát. Tak tam za ní dojíždí. A ty tomu věříš, že jezdí na doučování? Zrovna Filip? No a kam by jinam jezdil? Takhle mi to řekl, tak tomu věřím. No, já si teda o tom myslím svoje. Božka, ještě ty mě znervozňuj. No to jsi slyšela, Aničko, že pustili toho bejvalýho starostu na amnestii? No jo, to říkal Pepa už tak před dvouma měsíci, že tady běhal po vsi. Ale holka, o jednoho grázla víc nebo míň, to je mě úplně jedno. No jo, ale on prý chce v říjnu znova kandidovat. A kam kandidovat? Znova na starostu, říkaj mi to holky v krámu. Prosím tě, to si myslet neměla ani říkat. Hele, já musím za domů, jak nebude mít Pepa ve 12 hodin v oběd, tak bude mít zase keci. Tak čau. Ahoj. Máme ten dezinfekci? Jo, tamhle v kredenci. A co jsi zase dělal, prosím tě? Ale ta blbá sekačka. Tě to nejezdilo, víc, s tím čtvrtým kolečkem. Ale jezdilo, pořád. No jo, ale já když něco říkám, tak jsem blbá. Co bych se tady rozčelovala? Kdy bude oběd? Je za 5 minut 12. Ale tak za 20 minut se už bytová potkala Boženu a tak jsem se s ní zdržela. No to je výborný, ty vykecáváš s Boženou. A já mám tady pojí hlady. Ale až ti řeknu, co jsem se dověděla, tak tě přejde i chuť. No povídej, co hlásí obecní zpravodaj? Tučný chce znova kandidovat.
Tučný, jo. Ty božiny už opravdu hráblo, ne? Kdo by ho tady asi tak volil? Ale Pepo, nezapomeň, že nějaký vůz se vždycky najde. A víš, že říkali prve na schůzi, že o tu kandidaturu stejně nikdo moc nestojí. Vaše starosti bych chtěl mít. Fakt, že jo. Tato! Nazdár! Ahoj, Pavlíko! Čau. Je vedro, co? Je teprve v poledne už asi 27 nad nulou, ale hlásili, že bude pršet. A asi měli pravdu. Cítíte tak, jak smrdějí ty kanály? No tak, přebuje počasí mám za sebou. Co tam máš dál? Co jsi dělal? Jsi zase přidělával nějaký kolečko k té staré sekačce, co? Ale... Maminečko... A ježiš, jak začínáš takhle, milé, co pa si zase vyved? No, já bych potřeboval půjčit. A co? Peníze, co asi? Prosím tě, Pavle, co si zase kde vyved? Na co a kolik a proč? Máme teď dobře našlápnutý ten biznis s Helmutem. A dneska dopoledne za náma byl jeden chlápek, že by s náma chtěl rozjet ten kšeft s kuřátkama ve velky. Jmenuje se Lubomír Baron a je to podnikatel z Prahy. Jo, Baron z Prahy. No, to je výborný. A teď ještě tu vosněhurce. Tati, nech mě chvíli mluvit. On zná skvěle německý trh. Díky němu bychom mohli vydělat mnohem víc peněz než doteď. Slíbil nám trojnásobný obrat. Teď je akorát potřeba založit firmu, no a k tomu je nutný základní vklad 300 tisíc. Kolik? A tak 150 tisíc do toho dá Helmut. On se teda nabídl, že by to klidně vzal celý, ale já zase nechci. No já fakt asi špatně slyším. A tak samozřejmě nějaký peníze mám na účtu, ale potřeboval bych založit. Aspoň půlku. Tati. Měl zpravdu. Přišla mě kuť. Mami. A vy si teda jako dovedete představit, že ten tučný tady znovu starostuje? Já teda ne. No, já si stejně myslím, Mirko, že se najdou lidi, který mu tam ten hlas stejně hodí. A to mi chceš říct, že se v celý obci nenajde nikdo, kdo ho převálcuje. A ty někoho takového znáš? Po těch všech průserech? Když stejně na tu obec nikdo nebude chtít jít. A neslouží ani žádnou kandidátku. A tím hůř, Oldo. Protože jestli on postaví jako jediný kandidátku a bude na ní úplně sám, tak to má jistý. Tak musíme najít někoho, kdo bude ochotný ještě jednu kandidátku postavit. Tak ji udělej, jestli myslíš, že je to taková sranda. Jsi se posral, ne? Tak vidíš. No ale jako počkej, to není zase úplně blbej nápad. Co? No, že bys to vzal jako celý na sebe. Slyšel jsi, co řekla? Tak řekni něco! Mirko, a ty do toho tvarohu dáváš žloutky? Jo, brně se žloutkama! Ty jsi slyšel, co řekla, že ne? No ty jsi byl posledně ten, kdo nejvíc nadával, že mu ta buchta nechutnala. No, tak jsem si myslel, že je to těma žloutkama. Ne, na to já nemám. Máš tam pivo? Jo. Hele, a proč ne, Pepo? Vem to pragmaticky. Žiješ tady od narození. Všecko si umíš udělat, opravit. Ty bys nebyl špatný starosta. Já, že bych dělal starostu. Já, který jsem se narodil s hoblíkem v ruce. Nikdy! Pepo, prosím tě, uklidni se. Já tomu teda taky stejně vůbec nerozumím. Čemu na to nerozumíte? Prostě postavíš kandidátku a je to. Opakuj, že to stejně tady nikdo chtít dělat nebude. A než, aby tam dřepěl tučný, tak to by tam radši viděl Pepu. To jako myslíš můj Pepa, aby seděl na úřadě? A co by tam dělal? Nic, jako ty před ním. No tak to může sedět doma. Moment, moment. Pojďme na to pragmaticky, přátelé. Chceme, aby zase na obci seděl tučný? No nechceme. A víme o někom lepší, než je Pepa? Nevíme. No tak co řešíme? Mirko, ale on nemá ani pořádný oblek. A lakýrky, no ty má ještě stanečních. A na půdě měl ty kravaty, no ty tam určitě už sežrali i myši. A pak, když on ani neumí s počítačem. Co pak, Pepo, ty umíš zapnout počítač? Já se nevěřím vlastním uším. Všimáte si, že už tady 3 minuty mluvíte o mě, ani bych tomu řekl já jediný slovo. A já ho říkám teď. Ne, ne a ne a ne. Pepo, dáš si paňáka? To si piš. Tak pojď, ať ti to vysvětlím. Mirko, a ty jako si myslíš, že by jako můj Pepa třeba mohl? No a proč ne? No já nevím. Ty hele, ale co to, jak jsme se minule spolu bavili? A to jako myslíš to v té ložnici? No, no, už jste něco vyzkoušeli. Ale ne, mám to připravený, ale ještě jsem nenašla odvahu. Aničko, prosím tě, jdi do toho, jak jsem ti to minule říkala. Chlapa je potřeba polechat pod pytlíkem.
co? Co to je? Já věděla, že se na to mám vysrat. Ty si fakt teda myslíš, že na to ten Josef má? Hele, no tak každý nějak začínal, nebo ne? No ale, já bych byl tomu trochu víc opatrný. To neznamená, když se s ním dobře chlastá, že ho budu taky volit. No jako teda počkej, a ty bys tam jako radši viděl toho vola. No to netvrdím, ale máš měsíc srpen a do voleb jsou ještě 2 měsíce. A je tak hodo, hele. Tady vlastně vůbec nevíš, co bude druhý den. Já tam. Dobrý. Tady, já jsem si nic neobjednával. No, je to na jménem jaká Janíčková. Jo, tak to je moje manželka. Tak, prosím. Vidíte, tady mi trošku připište. Nára. Díky. Naschled. Tady ti něco přišlo. Jo. Už. Díky. A co to je, že o ničeho nevím? Uvidíš, nech se překvapit. Ty jsi nechtěl kafe, Pavle? Ne, díky, já už jsem jedno ráno měl. Kde je Filip? Řekl jsem 10, ne? Filipe! Brácha, dělej! Začalo VRPčko! To je co? Velká rodinná porada, ne? Sorry. VRPčko, sorry. Mluvte normálně, ne? Tak, Pavle, začni. No začni, já už jsem vám vlastně všechno řekl. Počkej, já nic nevím. Hele, jde o to, že mám teď možnost rozjet ten biznis s kuřátkama ve velkým. Kontaktoval mě nějaký Lubomír Baron, který má kontakty na německý trh, s tím, že by to chtěl z části zafinancovat. Jenomže potřebuji do toho vložit svůj kapitál. Kolik? 150 tisíc korun. Ty vole. A tak jsem myslel, jestli by mi třeba naši nepůjčili. Jo, kamaráde, já jsem chudej student a na moje prasátko se šahat nebude. Taky po tobě nic nechci. Mami, tati. A jak víš, že tě někdo nechce jenom okrást? Tak projel jsem půl Evropy, tak snad už mám taky trochu čich na lidi, ne? Jasně, to je argument. No jak bys si představila, že nám to budeš splácet? Nebo jak se to dělá? Kdyby to šlo podle plánu, tak si myslím, že do 4 roku to máte zpátky. No a pak už jenom vyděláváme. To jako budete stíhat vyrábět, jo? V tom nevidím problém. Helmut teď sice jede v takovým lážu plážu tempu, ale já mu když tak pomůžu. A podle mýho plánu bychom to měli stihnout. Teď do konce příštího týdne máme odevzdat první várku. 300 kuřat. 300 kuřat? Lídek, mami, něco už máme předděláno. No, takže? No, já nevím, táto. Já jsem ti k tomu svířek, když to byli na tou zodpovědnost, proč ne? Pavlíku, já jsem to teda nějak spočítala a my jsme se s táto usnesli. Mě vynek jsem ti řekl. No tak já jsem se usnesla, že i z nějakých tajných zásob my jsme to mohli dát dohromady. Fakt, tak to děkuju, mami. No Pavle, ale jestli je to nějaký podvodníček, nebo vám to nějak nevíde, tak mě tady váš táta zaškrtí. Tebe? Všechny vás zaškrtím. I mě? Tebe jako prvního. A co doučování? Dobrý. Dobrý? Jestli takhle jednostavně budeš odpůjel toho reparátu, tak to dobrý zase nebude. Ježíš, jezdím každý druhý den doplat za tou Hradílkovou. To, že tam jezdíš, neznamená, že to umíš. Tak. A končím to vaše VRPčko a jdu do dílny. No počkej, ještě o tom starostovi jsme chtěli klukům říct. Tak jim to řekni, já u toho být nemusím, mě se to netýká. Jak se ti to netýká? A co je za starostou? Ano, co byste řekli tomu, kdyby náš táta byl starosta? Náš táta, jo? No jenom jsem chtěla vědět, co si o to myslíte. Jo, to je dobrý. Tati, buď starosta. Dej mi pokoj, prosím tě. Ne, počkejte, ale to přece není úplně špatný nápad. Jasně, další debil. Počkej, tati, tak přemýšlej, kolik ti zbývá do důchodu? 8 let. No, 8 let, to jsou 2 funkční období. Teď se tady rveš o každou korunu, domů přinesli sotva 20 čistýho, za práci vzít umíš, každý ti tu zná, do práce bys to měl sotva 5 minut. Tak já zatím vidím samý pozitiva. No to má ale Pavlík pravdu, Pepo. Hele,
Máma chce 15 let novou kuchyň. Ty pořád přemýšlíš o novém autě. A na pořád dovolený už jste nebyli, ani nepamatuju. Takže celkově po těch 8 letech by i ten důchod mohl být takový veselější. Hele, koukej, co jsem vygoogloval. Cože jsi? Vygoogloval. Strejda Google, mami. A co právě bude nějaký strejda Google? Z mojí strany to teda určitě nikdo není. Co tam je? Tady je tabulka platy státních zaměstnanců. Ukáž. A co ty si o to myslíš, mami? No já nevím, aby si lidi neřekli, že se někam cpeme. Hele, já jsem si nemyslel, že to vlastně někdy řeknu, ale mně to nepřijde úplně blbý. Kluci, ale nakonec se stejně táta musí rozhodnout sám. No, to ještě uvidíme. Takže vy byste mohl teď v pátek. Dobře, tak to my bychom měli připravených i těch 300 kuřátek a rovnou vám předám i peníze. Ano, 300 tisíc korun v hotovosti. Ano, pane barone, budu se těšit. A přijal byste pozvání i na oběd? Ano, moc rádi. Děkuju, taky se mějte pěkně. Nashledanou. Mirko, vzala jsem ti ten chleba z jednoty a měli poslední. Ježiš, to seš hodná, děkuju, Aničko, kolik ti dám? Ale to nechbej, prosím tě. Hele, tak děkuju. A co ten máš, Pepa? Už to zlomili? Já myslím, že jo. A největší podíl na to měl náš Pavel. Protože my jsme měli doma nějaký péčko. Nebo tak nějak tomu ty k naši kluci říkají. Péčko? No, jako poradu. Rodinou. Jo, ty myslíš VRPčko. No, něco takovýho. A tam ten Pavel toho Pepu docela přesvědčil. Je, no tak hurá. Tak hurá. Hele, a co v té posteli? Jak to dopadlo? Ani mi nemluv, holka. Ještě ten večer. Pustila jsem desku, vzala jsem si na sebe to v oblečení, co jsem koupila ve Frcu v Královicích. Ani nevíš, co mi to dalo práce to sehnat. A potom... Co? Ale úplný fiasko. Zadrhla se deska, Pepa se mě bál. No, darmo mluvit. Ty jo, Aničko, nevzdávej to. Hele, ale u nás to včera nedopadlo o moc líp. A co jako? No, já jsem si objednala takový krásný erotický šaty. Takový sexy botičky k tomu. No a? No odjel na odpolední, to on se vrací tak kolem 10. ne, tak já jsem se pěkně vykoupala, vždyť jsem si oblíkala ty šatečky, ty boty, krásně jsem se lehla do té postele. Teď tím mobilem jsem se tak pěkně vyfotila. Tu fotku jsem mu poslala, no a těšila jsem se, až dorazí, veď. No tak to je hezky, ne? Olda přišel domů, teď mě viděla, seřval mě železu do postele v botách. To jsou všichni chlapi stejný, to si nevybereš. Ty hele, ale ještě k tomu Pepovi. Řekni mu, ať už laskavě začne schánět podpisy, protože ona tu kandidátku potřebuje 200 podpisů. No to jsem vůbec netušila. No, právě, protože tučný ten už s tím začal. Poslední díl Danteho božské komedie se jmenuje jak? Ráj. No tak hurá. A okruh 7 máme z krku. Já nevím, už se o tom zdá. Tak máme ještě měsíc, tak snad to nějak dopadne. Filipe, za ty roky, co učím, tak u mě ještě nikdo neruknul. Ty by si byl první. Když mě ta literatura fakt nebaví. No a co potom? Pořád ta informatika? Asi jo, no. A co v Žihli?
Celkem nic, akorát teda teďkon to tam začíná žít podzimníma volbama do obecního zastupitelstva. Tak neříkej, že se na takový vesnici nedokážete dohodnout. No, tam je spíš taková situace, že to nikdo nechce dělat, tak my do toho ukecáváme našeho tátu. Ha? No to je skvělý, ne? No, jak se to vezme, protože ono zase na tom úřadě se děly takový věci, že si to ani nedovedeš představit. Teda, pardon, nedovedete představit, se omlouvám. Už nejsme ve škole. Já jsem Klára. Filip. Klidně si můžem tykat. Filip. Ahoj. Ahoj. Já jsem do Žehle jezdila jako malá na školu v přírodě. Teda ne přímo do Žehle, ale na Poustky. Pořád to tam funguje? Jo. A vy teda nejste z Plas, nebo ty teda nejsi z Plas? Já jsem původně z Mostu, pak jsem se přestěhovala, nebo spíš provdala do Prahy za takovýho magora. Po dvou letech jsme šli od sebe. A naštěstí jsme spolu nestihli mít děti. Aha. A jak se teda dostala do Plas? Nevěděla jsem moc co se sebou, tak jsem se rozhlížela po okolí, kde je nějaký volný místo a narazila jsem na Plasy. Ten kraj mám ráda už od dětství a v okolí Žihle bylo vždycky plno hub. Pořád tam rostou? Strašně. No tak to bych strašně ráda někdy vyrazila. Kdybys třeba šel se mnou, abych se nestratila. No tak, kdybyste chtěla? Kdybys. Promiň, kdybys chtěla. Ty vole, představ si, že ležíš v posteli, čteš si noviny a nejenom se zjeví Andula jako přízrak. Jak jako? No, normálně se začala plazit po peřině jako anakonda. A co jako chtěla? Zopa já vím. Asi četla v nějakým blbým časopise návod na zlepšení sexuálního života. Tak to chtěla vyzkoušet. To co to s tebou udělalo? Ty vole, já jsem se začal normálně bát. Hele, oni jsou se všichni stejný. Ta moje si koupila takový králínko, jako v pohodě, bylo to hezký. Pak si vyoblila boty, takový kozačky. Ty vole, to je jako když jde odrabovat sníh. A pak si s nima vlezeli postele. Si děláš kozy, ne? Ne, normálně v botách do postele. A ještě tak prštěná, že se vyfotí a pošle mi to na mobil. Ty no a já, když jsem to v práci viděl, tak jsem si mal obrovou svou ruce. Ty vole, no to je výborný. Zdár. A co ty? Jak se rozhodnu? S čím? S tím starostou. Člověče, asi jo. Asi to zkusím, za to nic nedám. Čau. Proč jsi tak brzo ráno zvůru? Jsem nemohl spát. No, to mi povídej, já jsem taky spala mizerně. Jsem myslel, že jsi pražský primátor. Ty jsi fakt blbá. Ale, koukni. No, co to je? Ježišmarja, tak si to snad přečti, ne? Ještě jsi otravnej takhle po ránu. No já nevím, vidím tady nějaký jména. Kliky, háky. Hele, já to tady nebudu luštit v 8 ráno, jak nějaký sudoku. To jsou jména a podpisy lidí, kteří souhlasí s mojí kandidaturou do zastupitelstva v Žihli. Aha. To jako vážně? Tak první krok na cestě k úspěchu, ne? Je to nutný? Je vážně tohle nutný? Víš, co bych rád jednou zažil? Že by si třeba řekla, brácha, dík, že se o nás takhle staráš. Dík, že myslíš na naší budoucnost, ale to bych asi opravdu chtěl hodně, že jo? Ano, brácho, dík, že jsi nás několikrát dostal do průserů, brácho, dík, že jsme se museli všichni odstěhovat z vesnice a dík, že máme v rodině trestance. Prostě dík! Mami? No? Jseš doma? No vidíš, ne? A táta? Táta je v práci. A můžu na chvíli? No pojď dál, sedni si a dáš si něco. Jo, možná tady nějakou minerálku. Tak co? A jak to jde? No právě kvůli tomu jsem přišel. Prosím tě, neříkej mi, že zase nějaký další průser. No, trochu. Já se fakt zblázním. Potřebuju pomoct. Ale Pavle, už fakt žádný peníze nemáme. Ne, to nepotřebuju, ale Helmut je teď trochu mimo. Jak mimo? Prosím tě, upadnul. Podjela mu noha, kdy zalíval zahrádku. A jak padal? Tak se majznul rukou o ten vyvýšený záhon. No a zlomil si dva prsty. No a co já s tím? No že teď není úplně fit na to, aby dělal nějaký kuřátka. No a? No jak jsem vám říkal, že jich máme do pátku 300 odevzdat, tak nám jich zbývá teď ještě nějakých 70. No a já to sám nezvládnu. Je středa dopoledne. No a co tím chceš jako říct? Že mám tady ze vším praštit a jít dělat nějaký sádrový potvory nebo co? No tak trochu.
No Pavle, ty jsi se fakt úplně zbláznil. To až večer řeknu tátovi, tak mě opravdu zabije. Musíme mu to říct nějak opatrně. Jak mu tohle chceš říct nějak opatrně? A jestli se nepletu, tak si večer chceš přijít taky pro ty peníze. No právě. Napřed si potřebuji vyzvednout ty prachy a až potom to musíme říct tátovi. Ne, musíme. Musíš. Já mu to teda říkat nebudu. Na to zapomeň. Je to pár krabic. Přinesu to sem a když se do toho opřem, za dva večery to máme hotový. Čeho já se tady ještě nedožiju. 40. Dík. To je z banky. Mohl jsem jít sice 10 000 do mínusu, ale nezlob se, to jsem fakt nechtěl. A ty tady teda máš taky něco v hotovosti ve skříni? No, já tady mám obálku. Kolik tam toho pro boha máš? 25 000. Ty máš ve skříni 25 000? Co to je za peníze? A kde jsi to vzala? No to je na pohřeb. Na jaký pohřeb? No na tátu v pohřeb. Na můj pohřeb? No na tvůj pohřeb. A proč na můj pohřeb? No protože jsem si to šetřila, abych na ten tvůj pohřeb měla. A kde máš jistotu, že umřu jako první? To je ale pravda, mami. Jo, jo, ale podívej se na něj, moc dobře nevypadá. Jo, aha, jedin co ty vypadáš skvěle. A úplně nejlíp v tom kostýmu čerta s těma blikajícíma rohama. Jakýma blikajícíma rohama? Jedna se tě máma pochubí. No mami. Ale nic, tady máš 25 000 a více o tom nebudeme bavit. Ty se převlíkáš za čerta. Řekla jsem, že se o tom nebudeme bavit. A máš i ocas. Ano! Promiň. Takže 40, 25 je 65, tak ještě 10. No na mě nekoukejte. No já už taky nic nemám, Pavle. Tak já mám ze svých úspor tak 3-4 tisíce. Tak řídit to musím mu Helmutovi, ne? Když jste takový kamarádi. To neudělám. Řekli jsme si 50-50. Co Filip? Prosím tě, Filip, kde by asi Filip vzal peníze? Na brigády nechodí a kdopak si myslí, že ho tady asi živí? No tak mluvil přece o nějakým prasátku, ne? No Pavle, to ne, to nemyslíš vážně, že by si mu rozbil jeho prasátko. No, pakže tam nic nemá. Můj bože, kde to všechno sebral? Šetřílek. No tak, konec divení a počítejte, než se Filip vrátí domů. Hele, to tady je. Já mám 1 euro. Hele, já tady mám taky nějakou cizí. No, to je turecká. Hele, táto, co to je? Buď v klidu, to ty už nebudeš potřebovat. Tak já mám dohromady 5 000, co vy? Já mám asi 3 000 ve 200. Tak já už si to nějak poskládám, ten zbytek. Dejte to sem, dobrý. Já si to přepočítám, to nějak vyjde. No hlavně ukryjte ty střepy, než přijde ten Filip, ať to nevidí. Tak Pavle, teď je to na tobě. Já vím. Tati? No? Co děláš zítra? Proč? Zase si vyštěrtek a pátek dovolenou, tak co je? A to je dobrý. To se nám hodí. Tak co je? Obrali jste mě o poslední úspory. Tak co ještě chcete? Kuřátka. Cože? Kuřátka? No, stala se nám taková nehoda. Helmut si zlomil 2 prsty a potřebujeme dodělat tu první zásilku kuřátek. No, zbývá nám jich už jenom 70. Jenom? Jenom 70? Jste se úplně posrali, nebo co? Slyšíš to? Já vím, no. Ty o tom víš? Ale nevím. A řekla jsi, já vím. Tak vím, alebo nevím? Ano, vím, no. No to je výborný. To jste ze mě udělali pěkně odebila. Já vám z banky přinesu 40 000. A ještě vám mám malovat kuřátka. Tak na to zapomeňte. Pepo, já nevím, že ty vždycky musíš nefilítnout. Ty se moc neozývej. Stačí, že jsi nepohřbala za 25 000. Já vám slibuju, že už po vás nic chtít nebudu. Teď nás prostě tlačí čas do pátku, ale potom už všechno poběží jako na běžícím pásu. Hele Pepo, a ty bys měl začít sbírat ty podpisy. No, ještě tohle k tomu.
Já si dám jenom trochu polívky. Jo, tak si sedni. Kde je táta? A táta říkal, že sbírá ty podpisy, ale říkal, že k obědu přijde. Jo. No a už je tady. Čau, co máme k obědu? Brambory a jitrnici. Prosím tě, zahoď ten telefon, aspoň u toho oběda dej pokoj. Ježiš, dávám polívku na Instač. To mi docela šlo. Stačí ti to takhle? Jo. No jak to teda šlo? Jsme skoro v půlce, je to docela rychle. Jo, a to ti to všichni podepsali. Akorát stará Rážová, ta mi to hodila na hlavu. No jo, to byla vždycky kráva. A před jednotou jsem potkal Tondu. Zase měl něco o ty svý monarchii. Tak dobrou chuť. Bů! Dík. I ta kráva zabučí, když dostane nažrat. Můžete mi kurva říct, kde je moje prasátko? Prasátko? Jaký prasátko? Jasný, zase, o nás, bez nás, jako vždycky. Počkej, kam jdeš? Vždyť jsme slíbili Pavlovi, že mu večer pomůžeme dělat ty kuřata. Polijte mi prdel. Tady fakt nemůže proběhnout jeden den normálně. Ano, maminko? Co? No to víš, že můžete přijet. Pepo, a není ti to nějaký blbý? My tady všichni makáme a ty čučíš na televizi na fotbal. Není. Prostě, co si o nás ten Helmut pomyslí? Co u vás novýho, Aničko? Ale mami, u nás se pořád něco děje. U nás chřipnul pes. Aspoň máte pokoj, tati. No, u nás umřel Punťa. Cože? Jo, před týdnem. Tak on už měl taky ale nějaký věk, ne? To bylo mu 17 let. No, tak to vydržel dlouho. Někdo ho určitě otrávil, jinak by tady byl díl. Mami, jestliže mu bylo 17, tak už ho nikdo trávit nemusel, to už byl prostě starý. Já tomu nevěřím, já už jsem to začala zjišťovat, nic mu nebylo a najednou byl pryč. A co jsi začala zjišťovat? No, kdo to mohl udělat? No a co jsi zjistila? Zjistila jsem to, že toho moc nezjistím. Musíte do toho furt kafrat. Prosím tě, nech nás aspoň povídat, jo? Smrdí tady ty barvy, že by jeden blejel. Prostě ty furt něco máš. Ale je pravda, že tady to dost čpí. Ty to necítíš, Aničko? Ani ne, mami. Já mám poslední dobou nějakou rýmu. Kdyby tady leželo hovno, tak já ucítím stejně hovno. Tak já mám další. Ukaž, jo? Ale ty jsi ho otočil. Jak otočil? No tady je hlava, ty jsi mu namaloval ocas na nos. Jo. A to já nemám, nevím. Ne to jsem. Co? Neumíte namalovat ani pořádný kůře. Mami, vy tady teda budete až do neděle? No jestli můžeme. Tak to bych vydala toho masa víc k tomu zítřejšímu obědu. Počkej, zítra přijde na oběd taky ten baron. No právě, to nás tady bude jako psů. Helmut, stimmt das du morgen mit uns auch zu Mittag ist? Jawohl. A Helmut přijde taky. Helmut taky? To víš, hostíme mezinárodní summit, maminko. No tak doufám, že se taky podle toho oblečeš, že tady nebudeš strašit týhle roztrhaný košili. Mě nech laskavě na pokoji, já jsem nikoho nezval. Počkej, tati, doufám, že mi tady nechci zase dělat ostudu. Jak zase? Že tě všichni známe, Pepiku, víme, co dovedeš. No, hlavně, že byste takový vzor etikety, takový špaček sukni. A já bych si dal kořelku. I vlídni tě, vrato. Potřebuju udržovat hladinku. Sladkrůk. Já. Já bych vás chtěl všechny o něco poprosit, ať to má zítra nějakou úroveň. Jde přece o biznis, tak nemusíme z toho přece zase dělat estrádu. Já budu, Pavle, jako pěna. Já vám uvařím a do ničeho se vám míchat nebudu. Tati. No na mě nekoukej. Problém číslo 1 sedí úplně jinde. Podívej, Pepo, celej ty. Jak se ten Filip už neobjevil? Ne. Napsal SMSku, že bude spát dneska u nějakého kamaráda. Ty, ale on byl fakt naštvaný. On to prasátko tenkrát dostal k 10. narozeninám. A můžu snad za to já? A neříkám, že za to můžeš, ale vůbec se mu nedivím. Ať si zvyká, život je tvrdý. A ty, Pepo? No? Ty jsi dneska věšel to prádlo, viď? No chtěla si, abych ho pověsil, tak jsem ho pověsil. No, to tě šlechtí, ale ty kolíčky.
No, tak to si rád poslechnu, co pak to bude dneska? Ano, nemusí se hned rozčilovat. Já jenom, že nemusíš dávat dvě utěrky na čtyři kolíky. Tam stačí, když ty dvě utěrky sepneš veprostřed jedním kolíčkem. Jo, a jaký je mezi tím rozdíl, prosím tě? To mi teda vysvětli. No to ti teda vysvětli. No to mi teda vysvětli. No že ti zbyde jeden kolíček. Když ty dvě utěrky místo čtyř kolíků pověsíš na tři, tak ti jeden kolíček zbyde. A k čemu mi asi ten jeden kolíček bude? No třeba na ručníky. Aha, takže ručníky můžu vyset na čtyřech kolíčkách a utěrky ne. No protože ručník je těžší. Nechceš mě tady v 11 hodin večer poučtovat o počtu kolíčků, že ne? Já jsem tě jenom chtěla ušetřit práci. Spíš mě ušetři nervy. Pepo? No? Tak já nevím, jestli mám zítra v té rajské udělat knedlíky anebo radši s těstovinama. Ale mě je to úplně jedno. A jo, tobě je to vždycky jedno. Ty nad vším jenom mávneš rukou. Jestli bude mít ten baron hlad, tak s ním obojí. No jo, ale oni ty knedlíky jsou takový hutný, tak aby neřekl, že tady žereme jak nezavřený. Jestli máš problémy s knedlíkama, tak to udělej s těstovinama. No a jen aby neřekl, že se nenajed. Ježiši, tak udělej obojí, ne? Ať si vybere. No jo, ale já teď nevím, jestli mám udělat ty masový kuličky, anebo si mám udělat plátky z hovězího. Ne, ne. Na tohleto. Já nemám nervy. No jo, to je pro tebe typicky. Zavrtáš se do peřiny jako pštros a děláš, že nevidíš. A co já se budu furt rozčilovat? Dobrou. Dobrou. No, a na mrazáku je ještě ta kachna. Tady je to všechno v krabicích. Výborný, skvělý, pane Komorousi. Dobrá práce. Bylo to sice za 5 minut 12, ale zvládli jsme to. Takže 300 kusů, jak jsme se domluvili. Na kus přesně, pane. Tak děkuju. Řidič se závozníkem by si pro tu dodávku přijeli dnes odpoledne, souhlasíte? Samozřejmě, nemám s tím problém, budu doma. A vy tady vyvážíte české artikly za hranice. Rozumím tomu dobře, pane barone? Rozumíte tomu naprosto přesně. A odkud jste jel? Měl jsem ráno nějaké jednání v Brně, tak jsem jel odtamtud. Tak to jste docela dobrý, že už jste vlastně tady po té D1. No to máte pravdu, v jednu chvíli byla za Brnem taková zácpa, že mi sama navigace nabídla přepnutý do režimu chodec. Já jsem v Brně bydlela jako mladá holka. No vidíte, Brno je hezký město. Yeah. A vy jste maminka pana Komoruse? No ještě toho trochu. Co to zase přednášíš? Nedáte si třeba kafe, pane barone? Děkuju, ale spíš po obědě. Už ho nesu, uvařila jsem polívku a potom hlavní chod bude rajská. Doufám, že jíte, pane barone. Baronové jedí všechno, to je šlechta, vyjte. No dám si, no děkuju. A vy máte jenom jednoho syna? Ale ne, Pavel je starší, ještě máme jednoho mladšího, Filipa. Ale ten neudělal maturitu, tak se teď někde učí. Teď o prázdninách? Že jo, já to taky říkám. Klub rozpuku a on leží v knížkách. Já v jeho letech jsem zabíjel spermie úderem o děložní stěnu. Tak máte všichni? Tak dobrou chuť. Nevadilo by vám, kdybych strkal? Já když si nezastrkám, tak se nenajím. Děda. Ale abych to domluvila s tím mladším synem, on se teď do toho doučování nějak vrhnul a jezdí za tou svou učitelkou do Plas, ale nevím, jestli on to s tím doučováním nějak moc nepřehání. Jsem si nemyslela, že tohle ještě někdy zažiju. No, to teda. Filipe? Ano. Ty
ty jsi o mě jako o ženský nikdy neuvažoval? Jako dřív, myslíš? Mhm. No, popravdě? No jistě. Ne. Pro mě jsi prostě byla Úča, která tam před tou katedrou něco vykládá. A teď? Teď jsi pro mě pořád Úča. Cože? Ano, moje Úča. Ať si to každý vykládá, jak chce. Teda, paní Komorusová, lepší rajskou jsem opravdu najedl. Tak to jsem ráda, že vám chutnalo. Jo, jo. Prostě rajská. No. Chceš pomoct, mami? Ale ne, jen se, jak máte co řešit. No, takže bychom to udělali hned. Co myslíte? No ty peníze. Jo, no, no málem bych zapomněl. Nedáte si kávu, pane barone? A víte, že teď bych si dal rád? Helmut, hast du deine 150.000 hier? Ja, kein Problem. Tati, natáhnul by ses tam v té televizi? Proč? No tam u té televize je taková červená obálka. Ale... Tak, tady je těch 150.000 ode mě. Und hier. Mám to přepočítávat? Nemusíte, je to na korunu přesně. No tak to je fajn. Tak tady je ta káva. Děkuju, děkuju. A vy pořád pracujete, pane Komorousi, nebo už jste v důchodu? Kéžby, ještě 8 let. Přesně dvě volební období, viď, tati? Jaké volební období? Ale táta se rozhodl, že tady bude kandidovat na starostu, teď na podzim. Opravdu? No, rozhodl. Byl jsem k tomu dotlačený. No tak to vám gratuluju. Zatím není k čemu. Ne. A co konkurence velká? A tak myslím, že to má v kapse. Zatím je proti němu jenom bývalý starosta a ten tady skorumpoval celou obec, takže tomu zatím moc šancí nedávám. Hm. Ale vy tu bydlíte dlouho, ne? Celý život, milý pane. No tak to máte bezesporu výhodu. Jak to máte s kampaní? Jak s kampaní? No volební kampaň, letáky, billboardy, program. U nás se volební kampaň dělá v jednotě, anebo v hospodě u piva, víte? A to je právě špatně. Jestli chcete, já vám s tím pomůžu. Proboha, a jak? No pořádná kampaň, pěkná fotka, křídový papír, billboardy, letáky, nějaký logo, hesla na to, na co lidi slyšej. Tohle všechno my umíme. Ale to by stalo strašně peněz, pane barone. Pavle, teď jsme obchodní partneři, tak až se nám rozjede biznis, tak se pak nějak vyrovnáme. To byste pro nás fakt udělal? No tak jinak bych vám to nenabízel. Já nevím, jestli se mi chce povsi vyset na plakátech. Děti po mně budou házet šipky a při mě budou bochcávat. A co by tě bochcávali, prosím tě? Mně se to náhodou líbí. Proč tam vypadat jak pan prezident? No jestli jako ten náš, tak to ti přeju. A ty už teda musíš jít domů? No, chtělo by to. Víc jsem zmizel včera v poledne. Ale je pravda, že se mi tam teda vůbec nechce. Proč? Nějaký problém? No, u nás je furt něco. Navíc teďko je tam plný barák lidí, přijela babi s dědou, do toho brácha tam má nějakou návštěvu. Vás to teda žije? No, právě. Brácha se dá na podnikání s takovou kravinou a ono to snad bude fungovat, nebo co? Aha, a co? No, maluje nějaký sádrový kuřata a chce je prodávat do Německa. A dneska tam má schůzku s nějakým chlápkem z Prahy a budou spolu uzavírat obchod. Baron, nebo tak nějak se jmenuje. A budou spolu zakládat firmu a budou si předávat asi 300 000 hotovosti. Tak je kolem toho hrozný divadýlko s obědem a tak. Řekni to ještě jednou. No, že maluje sádrový kuřata. Ale prdle, z kuřata to jméno. Baron. Lubomír. Asi jo. Tak dělej. Co se děje? Na nic se mě neptej, všechno ti řeknu v autě. Tak ještě jednou děkuju. Vůbec nemáte za co. Und Helmut, nochmal vielen Dank und auf Wiedersehen. Jo, zíkem nechci. Tak Pavle, a s váma jsme domluvený, já vám zavolám. Já totiž odjíždím na dovolenou. Počkejte, já vás doprovodím. Jo. Tak až po vás. Jo. Neříkej, že jsi na odchodu, Luboši. Kláro? Vy se znáte. Já vám to pak vysvětlím. No, to snad ani radši ne. Tak co jsi dneska? Vedoucí laboratoře? Ředitel Českých drah? Náměstek ministra financí nebo dokonce prezident České republiky? Můžeš si vybírat. Možností je pořád evidentně hodně. Dobrý den, paní učitelko. Dobrý den. Paní učitelko. Já vám to pak vysvětlím. Můžeme někdo říct, co se tady právě děje? Teď došlo k takovému nedorozumění. No jak se to vezme, kolik máš v té tašce? Nemůžeme se o tom promluvit někde jinde.
A o čem? O všech těch daňových podvodech? Přelývání peněz, sfalšovaných vizitkách a falešných firmách? A nebo o tom, jak jsem se kdysi já blbá nechala zbalit na to, že jsi ředitel cestovky, že spolu obletíme svět, protože já mám certifikaci rodilýho mluvčího angličtiny? A došlo to tak daleko, že jsem se za tohohle profesionálního lháře provdala. Trvalo mi 2 roky, než jsem pochopila, že nepodvádí jenom svoje rádoby klienty, ale samozřejmě i mě. Ale o tom všem jsme spolu už mluvili. U rozvodového soudu, vzpomínáš? To to nemůže být pravda! Was is the loss? Tak, kolik máš tý tašce? Tam se tě naposled! Neřeknu! 300 tisíc a říkal, že zítra jde na dovolenou, dobytek! A já kráva mu tady podstrouju! No, nechcete něco na cestu, pane barone? No, to je ta hrbutová obálka. Podejte mu ji někdo. A teď těch dalších 150 tisíc, ty musíme rozdělit. Uvědomte si, že už bychom ty peníze vůbec nemuseli vidět. A přichází hlavní hrdina příběhu. Velký podnikatel, který má čuch na lidi. Tak co nám tomu řekneš? Mlčí. Hlavní hrdina mlčí. A je mu to úplně jedno. Ale není mi to jedno. Je ti to jedno. Je ti úplně jedno, že bys si naše celoživotní úspory vyhodil z okna. A ani mi nedovolíš pohřeb za 25 tisíc. Za to, co by vás bylo, byste mě akorát tak zahrabali do díry na zahradě. Prosím tě, tati, nepřehrávej zase. Ty mlč, ty máš taky co vysvětlovat. To nejedno. To je Klára, teda paní učitelka Hradílková. Jo, paní učitelka. A to ti má věřit? Nebo to je další podvod? Tati, nech toho. Říkal jste, že jste byla prodána za toho barona, ne? No to jsem byla. No tak byste se asi měla jmenovat Baronová, ne? Já jsem si vzala zpátky po rozvodu svoje dívčí příjmení, abych s tím Gaunerem neměla už nic společného. Kolombo selhal. No tak já tomu teda vůbec nerozumím. Jak jste se tady vlastně ocitla? Filip byl u mě doma. Na doučování. No my jsme si prostě povídali a já najednou říkám, ten chlápek, co je u nás, se jmenuje Lubomír Baron. A v ten moment, jako když do Kláry střelí... Jak do Kláry? Prostě pro tebe je to přece paní učitelka. Mami, věci jsou prostě někdy trochu jinak, než se zdá. Tohle je Klára, moje Klára. Takže pravda a láska opět zvítězila nad lží a nenávistí. Oldo, kam si dal ty obálky? Támhle na košim. Jo. Občanku máš? To víš, že mám občanku. Tak pojď ještě ten odznáček. Jo. Dobrý den. Kytičku, prosím. Co jako já spím? Je vám jasný, pane kolego, že tím porušujete volební zákon? A je vám jasný, že vy jste mi srdečně ukradený? Ona vám to policie vysvětlí. Popisné 186. hodně, poprosím vaše občanky. Thank you.
se tak stydím, pane primáři. Jakoby toho nebylo málo. Ale paní Tučná, je potřeba vzít to jako fakt. Podívejte, já tady mám dva Napoleony a jednoho Ježíše. Víte, co to je? Pořád nám mění vodu ve víno. Tedy někteří kolegové si to pochvalují, vrchní sestra je prakticky pořád pod obraz, ale ona pak nepozná pacienta u doktora. Zrovna včera kolegu Mikoláška naháněla po chodbě s injekcí. Ale vy mi řekněte, váš bratr se takhle projevoval už v dětství? No, on byl vždycky rád středem pozornosti, potřeboval rozhodovat. Ale když se poprvé stal starostou, tak to už tehdy jsem měla pocit, že mu totálně přeskočilo. Přeskočilo. Komu z nás občas někdy nepřeskočilo. Prostě se teď evidentně nevyrovnal s neúspěchem. Pane primáři, těch pár dní po těch prohraných volbách, to bylo jak z blbýho filmu. On se tam snažil dostat násilím na ten úřad. Prostě když ho vyhodili dveřmi, vylez tam oknem. Když nevlezl oknem, tak se spouštěl po laně. No a nakonec to dopadlo tak, že se převlíkl za komíníka a snažil se tam nadspat komínem. Maloplatné, ten člověk se musí léčit. Ostatně má to černé na bílém v lékařské zprávě. Psychotický stav, agresivita, nepříčetnost. A jak se mu teď daří? Je na tom trochu lépe? Tak, ne, že už by nebyl agresivní, zrovna dneska ráno mě moc krásně kousnul do ruky. Ale my už víme, jak na něj. Nejšťastnější je, když mu dáme do ruky razítko. Razítko? No jistě, pak si připadá nejdůležitější na celém světě. Razítku je, podepisuje ho 106 a léky považuje za doping. Ostatně, podívejte se. Táto, tu košeli jsem tě naškrobila, tak ať si ji hned nezamažeš. No, tvoje starosti bych chtěl mít. No a pro ty kravaty na té půdě jsi byl? Jo, na jedné krabici. Jo, tak ukaž. No počkej, to nemyslíš vážně, v tomhle přece nemůžeš jít. Ty toho naděláš takovou půdu bez kravaty, no. No, první den v práci a hned ostuda. Jinak mám si všechno. Tak čau. Táto? Co? Snad už teď bude jenom líp. Jsem na tebe fakt hrdá. Dobrý den, pane starosto. Dobrej. Lukáš Vávra. Jakub Tuleň, náměstci ministra dopravy. A co pro vás můžu udělat? Byli jsme tak blízko k našim snům a měli volnou cestu k oblakům. Byli jsme v tom spolu, ty a já. Naše cesty měly stejnej cíl, jeden pro druhýho vždycky žil, jako včera mi to připadá. Uvnitř mýho srdce místa prázdný jsou. Ten stav se nezmění, už prázdný zůstanou bez tebe sám. Teď dál světem bloudím, hledám stopy včerejší a nevím kudy kam. A přiznávám, že bohatek soudím, já žil jsem vždy s nadějí, že nerozdělím.
Většina mých snů, co přichází, jsou o tom, jak mi strašně moc scházíš. Jsou tak živý, až se tají dech. Učím se dál žít s tou bolestí, co proniká do morku mých kostí. Jde mi z toho mráz až po zádech. Když mám pocit, že mi síly docházej, tvůj hlas mi zašeptá, běž dál, to nevzdávej, bez tebe sám. Teď dál světem bloudím, hledám stopy včerejší a nevím, kudy kam. A přiznávám, že Boha teď soudí, já žil jsem vždy s nadějí, že nerozdělí nás. Já žil jsem vždy s tou nadějí, že nerozdělí nás. Teď dál světem bloudím, hledám stopy včerejší a nevím, kudy kam. Hey!